Jdeme všichni. Ale tohle si nejde. Jo, ano. Až na zem. Rovnou se vám učit za chodidle. Já jsem si chtěl Třeba jdou hledám. Právě že se vybourali. Máš taky pěkný. Jsme nabourali. Jsme nabourali. To je krásná jízda, viď? To je jak když jedeme se Zdeňkem po dálnici. Hele, Hanzíku, a zase, že je Mavry. Jsi nevzal lyže, viď? Tak jako Jsme na Bahama. no správně. No počkej, bacha židle. Ty si člověk může položit na skleničku. I na zem. 3G, Až název. Ale ty jsi jak to mě na své váží, tyjo. To byl pravý prostředek, tyjo. Já nevím, hrozný, veď. To je jaký banda líder. Já vystupuji papa. Tak čau, já taky.